Dámy a pánové, vítejte na briefingu k novele zákona o zdravotních službách a o Národním zdravotnickém informačním systému. Dovolte mi přivítat účastníky v pořadí, v jakém se ujmou slova. Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, dobrý den. Dobré odpoledne. Ředitel Ústavu zdravotnických informací a statistiky Ladislav Dušek, dobrý den. Dobrý den. Předsedkyně České onkologické společnosti Jana Prausová, dobrý den. Dobrý den. Emeritní přednosta 3. chirurgické kliniky 1. lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Motole Pavel Pavko, dobrý den. Člen výboru České urologické společnosti Roman Zachoval, dobrý den. A místopředseda výboru České gynekologické a porodnické společnosti Vladimír Dvořák, dobrý den. Prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, dámy a pánové, já bych chtěl napřed poděkovat elitě české medicíny, že přišla sem do poslanecké sněmovny právě v dnešní den a přišla sem s jedním cílem. Podpořit změnu zákona 372 o zdravotních službách, kterým se konsoliduje a dotváří Národní zdravotní informační systém. On ten zákon nevzbuzuje tolik pozornosti, jak by si zasluhoval, přitom je to naprosto základní podmínka, abychom mohli měnit české zdravotnictví, abychom mohli na základě fundovaných dat a analýz plánovat kapacity, řídit kvalitu zdravotní péče a řídit i toky financí v českém zdravotnictví. Kdybych řekl asi 5 klíčových věcí, která ta norma přináší, tak zaprvé je to obrovský reflektor do finančních toků v českém zdravotnictví, který zajistí skutečnou transparentnost. Za další, bez tohoto systému nejsme schopni zajistit nový systém úhrad lůžkové zdravotní péče, známý pod souslovím DRG Restart. Nemůžeme reálně kontrolovat kvalitu zdravotní péče a informovat o ní poskytovatele i plátce péče. A samozřejmě to, co se i teď v současné době hodně skloňuje, nejsme schopni skutečně dávat relevantní data o počtu zdravotnického personálu i podle jednotlivých regionů, podle odborností a plánovat ten personál. A za další, pokud tento zákon bude schválen, bude to znamenat výrazné snížení administrativní zátěže zdravotnických pracovníků. Kdybych řekl v několika větách, co ten zákon vlastně řeší, tak řeší to, že data, která posílají poskytovatelé péče zdravotním pojišťovnám, za které zdravotní pojišťovny platí, tak bude mít k dispozici i státní instituce, a to Ústav zdravotnických informací a statistik, a bude s nimi moci pracovat tak, jak zdravotní pojišťovny. Kromě toho asi velmi důležitá věc, vytvoří se rejstřík zdravotnických profesionálů, kdy budeme skutečně vidět, kolik máme zdravotních sester, kolik ošetřovatelů, kolik lékařů v jaké kvalifikaci. Musím říct, že jsem v poslední době zaznamenal, že ne úplně všichni tomu našemu záměru tleskají, a to asi nebudou tleskat ti, kterým ten chaos a nepřehlednost vyhovuje. Začínají se zaštiťovat tím, že se vytváří velký bratr, že tady budou citlivé údaje sdíleny. Tak já musím říct, že dneska je má k dispozici 7 zdravotních pojišťoven a my chceme, aby je měla k dispozici státní instituce, která bude podřízena velmi tvrdému režimu. A ještě chci připomenout, že ten zákon byl velmi výrazně upravován ve spolupráci s Úřadem na ochranu osobních údajů, takže i ta věc je zajištěna. Já pevně věřím, že dneska se dostaneme na řadu a že ten zákon ve druhém čtení bude schválen, tak aby mohl co nejrychleji projít tím legislativním procesem a abychom skutečně a reálně mohli začít měnit české zdravotnictví a měli reálná data. Děkuji. Děkuji, pane ministře, a prosím pana ředitele Duška. Vážené dámy a pánové, já bych jenom velmi jednoduše doplnil, že ta hlavní myšlenka tohoto zákona nebo té novely je skutečně v tom, že chceme využít data, která už jsou sbírána někde ve velkém objemu a dlouhodobě leží, a umožní nám tím pádem i redukovat administrativní zátěž zdravotnictví při nějakém zpřehledňování dat nejenom o úhradách, nejenom o penězích, ale i o kvalitě péče. Myslím si, že já jako pacient nebo jako občan tohoto státu mám stejný zájem jako všichni lidé v tomhle státě, aby když jdeme k lékaři, tak aby byla garantována adekvátní kvalita a mimo jiné také dostupnost. A toto nejde zařídit bez reprezentativních dat, která nám právě umožní ty datové toky, které jdou od poskytovatelů zdravotní péče, nemocnic, praktických lékařů do zdravotních pojišťoven. K těmto datům nikdo nechce přidávat žádné další výjimky,
výmysly, žádné další nápady, jde skutečně jenom o analýzu těchto dat, která mimo jiné také podmiňují úhrady, které do té zdravotní péče běží. Já jsem velmi rád, že po mně budou hovořit čelní představitelé české medicíny, protože mimo jiné bez spolupráce se zdravotními pojišťovnami, s lékařskými odbornostmi, tato data možná bychom ani neuměli adekvátně využít. A děkuji i za to velké připomínkové řízení, protože ta novela tady nepřistává jako nápad několika málo lidí. Je to doslova komunitní práce mnoha institucí, které se podepsaly na tom, aby analýza dat byla do budoucnosti také zabezpečena. Děkuji. Děkuji, pane řediteli. Prosím za Českou onkologickou společnost paní předsedkyni Prauzovou. Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Já bych chtěla říci, jak my prahnem potom, aby tato data byla, abychom mohli co nejvíce pomáhat pacientům. Pokud nebudeme mít zpětnou vazbu o občanech, kteří musí bohužel onemocnět závažným onemocněním, kterým je rakovina, a to je každý třetí občan České republiky, nebudeme mít zpětnou vazbu pro to, jak dobře pracujeme, jak správně léčíme a nebudeme moci své služby tedy zlepšovat vůči všem, kterých se to bude týkat. Dneska se to týká 500 000 rozléčených pacientů a bohužel ta čísla stále narůstají. Není to o zneužívání dat, jde to s pacientem, jde to o zlepšení péče a to je naše zbožné přání. Děkuji, paní předsedkyně, prosím pana profesora Pavka. Dobrý den, dámy a pánové. V současné době mají informace o tom, kolik čeho se udělá pouze zdravotní pojišťovny a ministerstvo nechce nic jiného, než získat tato data od plátců. Jak dobře víme, máme tady různé zdravotní subjekty, jsou nemocnice krajské, městské, vojenské, církevní, privátní. Přece někdo to musí sjednotit, aby zdravotní péče občana na Kvildě byla stejná jako občana, který bydlí na Václavském náměstí. Myšlenka, že toho budeme schopni bez toho, abychom měli data, prakticky není možná. Dělat strategii bez informací a analýzy současného stavu, já si to ani neumím představit. Ještě snad myšlenka, jestli si někdo myslí, že ta data budou zneužitá, určitě se mýlí. Je třeba zajistit ochranu a pan ministr o tom mluvil. Obecně všechno, co lidský duch vymyslel, bylo zneužito. Jde o toto jenom zajistit. Stačí uvést kuchyňský nůž nebo atomovou energii. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane profesore. Za Českou urologickou společnost pan docent Zachoval. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já si dovolím jako představitel urologické společnosti promluvit krátce o tématu urologie, čili to je to téma, které pány jistě bude zajímat, protože každý pátý z vás například rakovinou prostaty onemocní. A jako urologové máme jedni z mála možnost sledovat to, kde zpětná vazba v medicíně funguje a kde nefunguje. Existuje Národní onkologický registr, který nám dává poměrně dost informací o rakovině prostaty, na nejčastější rakovině, která se u mužů vyskytuje. To, že tu zpětnou vazbu máme, nás posunuje zcela jinak, jak v diagnostice, v léčbě. To znamená nejen nás jako lékaře, ale potažmo i pacienty. Tu péči o ně výrazně posunuje a samozřejmě tím i šetří i ekonomické náklady. Urologie se kromě prostaty věnuje, ale i řadě jiných onemocnění. Jedním z nich je například inkontinence moči, která postihuje v České republice přibližně 500 000 obyvatel, jak žen, tak mužů, takže určitě je velmi široké pole, jak tuto péči vylepšit. Děkuji. Děkuji, pane docente, a za Českou gynekologickou a porodnickou společnost pan doktor Dvořák. Hezké odpoledne. Zaznělo mnoho to, co mohu jenom podepsat. Všichni určitým způsobem zmiňujeme data. Naše společnost je trošku výjimečná tím, že se s lékařem naší odbornosti setká prakticky každá žena během života. Neposkytujeme jenom léčebnou péči, ale z velké části preventivní a říkáme si, jak jsme v ní dobří. Pokud chceme opravdu dosáhnout toho, abychom byli pokud možno dokonalí a srovnatelní se světem, bez podrobné analýzy dat to nezvládneme, nezlepšíme výsledky například screeningu karcinomu děložního hrdla, který se velice dobře rozbnul, ale potřebuje jak dál, jakým způsobem, kteří poskytovatelé jsou na špičce toho trendu a kteří třeba úplně ještě nesplňují světové standardy. Připadá mi, že skoro si tady povídají někteří
jako kdyby se schvalovalo něco ve světě nezvyklého. Já musím říct, že registry velice dobře fungují a když se bavím s kolegy v zahraničí, tak se diví, že nemáme k dispozici dosud to, co budeme mít po zavedení registru. Třeba ve Skandinávii by vůbec nerozuměli tomu, o čem si tady povídáme. Takže já věřím, že až budu přednášet někdy za 3 roky, tak už budu mít srovnatelná data jako kolegové z ciziny. Děkuji. Děkuji, pane doktore. Nyní je prostor pro dotazy, prosím. Martin Lejzer, Četka. Bych se zeptal vás, pane ministře, jste hovořil o tom, že ten systém zajistí skutečnou transparentnost financování zdravotnictví. Znamená to, že doposud tedy to financování nebylo skutečně transparentní? Myslím si, že po přijetí této normy bude mít stát skutečně striktní přesná data od zdravotních pojišťoven. Zatím jsme měli zprostředkovaně, tak se můžeme přímo podívat nejenom na globální finanční toky, kolik která nemocnice dostává, ale zjistíme, kolik nás přesně stojí jaká diagnóza, kolik nás přesně stojí jaká věková skupina v této diagnóze. To znamená, budeme schopni velmi přesně rozpitvat, co je dražší, co je levnější, co je efektivnější, což samozřejmě z hlediska plánování péče, řekněme z investic do jednotlivých léčebných procedur, je velmi důležité. Prosím, doplňující prosím. Jste o tom už třeba s ministrem financí, pane, jste krok, který on vítá, protože on dlouhodobě volá po větší transparentnosti. Tak já pevně věřím, že se to ukáže dneska při hlasování a že všichni poslanci ANO tuto normu podpoří. Zatím musím říct, že nemám signály, že by ze strany tohoto hnutí byl nějaký problém, ale uvidíme. Doufám, že dnes se dostaneme k hlasování druhého čtení. Já se omlouvám, jako zdravotnická novinářka, nejsem úplně zběhla v tom legislativním řízení. O jakém tisku tady teďka hovoříme? Protože byl původní návrh zákona o zdravotních službách, jehož mezirezortní připomínkové řízení skončilo na konci roku 2014 a pak to jako u ledu. A pak je další tisk 614, který zkrátka hodná. Já teď nevím, co je u ledu nebo není u ledu, já o žádném ledu nic nevím. Tento zákon je novela zákona 372, řeší otázku Národního zdravotního informačního systému a je to tisk 614, to znamená v závěru loňského roku prošel prvním čtením, prošel zdravotním výborem a teď jsme ve druhém čtení. Řeší celou tu otázku toho NZISu, registru zdravotnických profesionálů a věci s tím spojené. Prosím, ještě další dotazy? Tuto chvíli nevidím. Děkujeme vám mnohokrát za účast. Těšíme se na shledanou. Na shledanou, děkujeme. A další téma. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov.